Design třídy má jednoznačný vliv na pohodu žáků, ale ovlivňuje také jejich studijní výsledky? Podle nedávného výzkumu na Salfordské univerzitě ve Velké Británii ano. Výzkumu se zúčastnilo více než 3,5 tisíce žáků od 5 do 11 let a zjistilo se, že čím lépe je jejich třída navržena, tím lepší studijní výsledky děti mají. Zajímavé je, že podle tohoto výzkumu je design třídy důležitější než to, jak má škola vybavené společné prostory. Tak se podívejme na to, jak by ideální učebna měla vypadat. Z grafu vidíme, že zhruba polovinu tvoří zelená barva, která označuje přirozené prostředí třídy, a to zahrnuje tři nejdůležitější faktory – světlo, teplotu a kvalitu vzduchu. Další zhruba čtvrtina je červená a označuje podnětné prostředí, kam patří komplexita interiéru a použité barvy. Poslední, modrá část, je pojmenovaná individualizace. Do této části patří flexibilita třídy, tedy to, jak rozmanité způsoby učení třída žákům nabízí, a pocit vlastnictví, jak moc děti cítí, že je třída jejich. Teď se na tyto jednotlivé oblasti podíváme. Přirozené prostředí třídy zahrnuje tři hlavní faktory – světlo, teplotu a kvalitu vzduchu. Studie ukázala, že je dobré, aby ve třídě bylo co nejvíc denního světla. Děti, které měly ve třídě nejvíc světla, postupovaly v učení až o 26% rychleji. Proto doporučuji nezakrývat moc okna závěsy nebo výzdobou, abychom měli denního světla co nejvíc. A tam, kde ho pořád není dost, dodat kvalitní umělé osvětlení. Teplota ve třídě by měla být příjemná. V horku se snižuje naše schopnost soustředění. Na to bychom měli myslet hlavně během léta. Dalším důležitým faktorem je kvalita vzduchu ve třídě. V běžné třídě se 30 dětmi se vzduch velmi rychle vydýchává, klidně i za 30 minut po vyvětrání. Tím se zvýší koncentrace oxidu uhličitého, které může způsobovat únavu, nepozornost, bolest hlavy nebo pálení očí. Během měření v českých školách se zjistilo, že koncentrace oxidu uhličitého často překračuje doporučenou hranici a v některých třídách dokonce překročila i bezpečnou mez, kdy už dětem i učiteli hrozí zdravotní potíže. Tento problém se dá řešit poměrně snadno. Rekuperací, tedy systémem na výměnu vzduchu nebo častějším větráním. Otevření oken na ventilaci nemusí stačit. Doporučuje se větrat často a intenzivně. Otevřít okna do kořán, v případě i dveře, a vzduch v místnosti se za pár minut vymění. Dá se také pořídit přístroj na měření, podle kterého poznáme, kdy už je třeba vyvětrat. Snadnou variantou je tento budík, který měří koncentraci škodlivin, včetně oxidu uhličitého. Doporučuji také mít ve třídě živé rostliny, které ze vzduchu absorbují oxid uhličitý, ale i další škodlivé látky, zvyšují vlhkost vzduchu a celkově zlepšují kvalitu ovzduší a zároveň působí na naši emoční pohodu. Dalším přirozeným prvkem je akustické prostředí třídy. Podle výsledků studie není tento faktor až tak významný, ale například pro žáky se sluchovým postižením může být zásadní. Ideální je, když je třída v klidné části školy a když není blízko žádná rušná silnice. Ne vždycky ale takhle dobré podmínky máme. Pokud potřebujeme akustické prostředí zlepšit, mohou nám pomoci materiály, které pohlcují zvuk. Jsou to hlavně materiály s měkkou texturou. Na zem můžeme položit koberce. Pomohou i menší koberečky, které zakryjí jen část podlahy. Koberce mají i další výhodu. Nevržou na nich židle. Pokud z nějakého důvodu koberce nechceme, ale rádi bychom vyřešili vrzání židlí, můžeme podlepit nohy židlí plstěnými podložkami. Na strop se dají dát akustické panely. Nejlevnější možností jsou panely vyrobené z pěny, ale pozor na protipožární opatření. Do třídy bude vhodná samozhášivá pěna. Na stěny můžeme použít závěsy nebo záclony a velké korkové nástěnky. Pozor na úplně holé stěny, odráží se od nich zvuk a tím se zhoršuje akustické prostředí. Teď se zaměříme na podnětnost prostředí. Vidíme, že sem patří dva hlavní faktory – komplexita interiéru a barvy. Třída by měla nabízet inspirativní prostředí, ale neměla by být příliš vizuálně složitá. Příliš vizuálních podnětů totiž vede k horšímu soustředění, což může být hodně problematické například pro děti s ADHD. Do třídy určitě patří plakáty a výzdoba, ale jen tolik, aby třída nepůsobila příliš chaoticky. Podobné je to s použitím barev v interiéru. Děti často preferují výrazné barvy, ale doporučuje se s barvami zacházet opatrně.
tak aby barev nebylo moc a nebyly moc křiklavé, ale zároveň, aby prostor působil živým dojmem a ne nudně. Je také dobré myslet na to, že barvy ovlivňují naše emoční naladění. Pokud si nejste jistí, jestli se vám daří zařídit prostředí třídy tak, aby bylo dostatečně podnětné, ale zároveň nechaotické, můžete požádat o pomoc designéra nebo architekta. Možná by mohl poradit také kolega, učitel výtvarky. Dalším faktorem, který se ukázal být významný pro design třídy, je individualizace, která je rozdělena do dvou částí. První z nich je flexibilita třídy. Jak rozmanité způsoby učení třída žákům nabízí a jestli naplňuje individuální potřeby všech dětí, které se v ní učí. Druhou částí je pocit vlastnictví, tedy to, jak moc děti cítí, že je třída jejich. Nejprve se zaměříme na flexibilitu třídy. Autoři studie doporučují třídu rozdělit do zón. Jako velmi důležitá se ukázala relaxační, odpočinková zóna nebo koutek. Je skvělé, že hodně škol už relaxační koutek má, ale některé z nich ho mají na chodbě nebo jako samostatnou místnost, což se v tomto výzkumu ukázalo jako mnohem méně efektivní, než když je koutek přímo ve třídě. Relaxační koutek může tvořit pohovka, sedací vaky, houpací sítě nebo křesla a pro menší děti třeba i bazének s kuličkami. Relaxační koutek by měl být v klidné části třídy. Můžeme ho oddělit nábytkem, paravanem nebo závěsem. Relaxační koutek nemusíme využívat jen o přestávce, ale i během vyučování. Děti si můžou do koutku chodit odpočinout, pokud se cítí přetížené. Je ale dobré nastavit pravidla, jak se koutek během vyučování může používat. Pravidla doporučuji tvořit společně s dětmi. Dále by ve třídě nemělo chybět místo pro společné setkávání a sdílení, například koberec, na kterém se může učitel s žáky scházet v ranním kruhu, při společných činnostech nebo při reflexi. Autoři studie dále doporučují mít ve třídě prostor pro kooperativní i pro samostatné učení. Ukázalo se, že víc efektivní než klasické uspořádání lavic je rozdělení třídy do zón, které žákům nabízejí různé způsoby učení. V takovém případě vytvoříme ve třídě několik zón, které můžeme částečně oddělit nábytkem. Skupinky žáků pak současně pracují v jednotlivých zónách. Pokud budete chtít třídu rozdělit do studijních zón, můžete se inspirovat vzdělávacím programem Začít spolu, který využívá tzv. Centra aktivit nebo projektem Future Classroom Lab. V rámci tohoto projektu si můžete v Bruselu prohlédnout modelovou třídu, která umožňuje flexibilní uspůsobení prostoru na studijní zóny. V každé třídě by mělo být i místo, kde může být žák chvíli o samotě. Potřeba být sám je důležitá a oprávněná. Hezky tuto potřebu vysvětluje Thomas Gordon ve své knize Škola bez poražených. Ve škole po dětech chceme, aby se soustředili. Ve velké skupině na nás ale působí mnoho podnětů. Různé zvuky, pachy, vizuální a tělesné podněty. Abychom se mohli soustředit, musíme vynaložit energii na to, abychom tyto podněty potlačili. A to je často těžké i pro dospělého. Můžeme si například představit dítě, které se další dobu snažilo soustředit na učení, až se dostalo za hranici svých možností potlačit podněty zvenčí. Najednou si všechny podněty uvědomuje. Cítí, že je mu horko, že se potí, že se na něj mačkají ostatní děti nebo že ho tlačí židle a ruší zvuky z ulice. Už vyčerpalo energii na to, aby tyto podněty potlačilo. Pokud nemá v tu chvíli možnost si odpočinout v ústraní, pravděpodobně to vyústí v nějaké chování, které bude nepřijatelné pro učitele. Čas, který potřebujeme strávit o samotě, abychom načerpali energii, je individuální, ale často nám i dětem stačí jen pár minut. Máme mnoho možností, jak to ve třídě řešit. Gordon doporučuje udělat si s dětmi na toto téma brainstorming. Příkladem řešení může být tichý koutek oddělený zástěnou z papíru nebo paravanu. Také můžeme použít látkové týpí nebo kartonový domek. Případně, pokud nemáme místo, tak by mohly pomoci alespoň sluchátka nebo špunty do uší. Opět doporučuji předem domluvit spolu s dětmi pravidla používání takového místa. Dalším faktorem je pocit vlastnictví, tedy to, jak moc děti cítí, že je třída jejich. Ve třídě by mělo být vidět, kdo se v ní učí. Můžeme vystavit obrázky a práci dětí a třeba také něco, co žáci společně vyrobili. Většina učitelů to dělá a je to dobře, protože díky studii víme, že to skutečně pomáhá. Aby děti cítili, že je třída jejich, měly by mít možnost také spolu rozhodovat o tom, jak bude vypadat. Budou ji pak považovat mnohem víc za vlastní a budou k ní také cítit větší zodpovědnost. O zařízení třídy se pravděpodobně budou víc starat a lépe se k němu chovat.
Při zařizování třídy doporučuji dávat přednost přírodním materiálům. Vytváříme tím zdravé prostředí ve třídě, protože z většiny umělých materiálů se uvolňují škodlivé látky, které mohou způsobovat bolesti hlavy a další problémy. Pobyt v přírodě snižuje stres, krevní tlak a agresivitu a je pravděpodobné, že podobně působí i přírodní materiály použité v místnosti. V jednom výzkumu už byla prokázána spojitost mezi použitím dřevěných povrchů v interiéru a nižší mírou stresu u studentů, kteří se výzkumu účastnili. Proto doporučuji vybírat dřevěný nábytek. Na zemi můžeme mít tkané bavlněné koberce a k oddělení jednotlivých koutků můžeme použít proutěné paravany. Když člověk vstoupí do třídy ve Waldorfské nebo Montessori škole, která je vybavena především přírodními materiály, je to úplně jiný pocit, než přijít do třídy, kde je hodně umělých materiálů. Zabývali jsme se tím, jak by měla vypadat třída, aby se v ní dětem opravdu dobře učilo. Jsou ale situace, kdy je potřeba přidat další úpravy, protože máme ve třídě dítě nebo více dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. Když upravujeme prostředí pro žáka se speciálními vzdělávacími potřebami, vždycky vycházíme z jeho individuálních potřeb. Měli bychom mu pomoci využívat jeho schopnosti a silné stránky. Důležité je, aby dítě mohlo být ve třídě maximálně samostatné. Doporučujeme, aby na úpravách spolupracoval učitel, žák, jeho rodiče a poradenské zařízení. Protože potřeby dětí s postižením se velmi liší, uvedu zde jen pár příkladů, jak můžeme prostředí třídy upravit. Některé děti s postižením můžou k soustředění potřebovat opravdu klidné místo, kde je neruší okolní zvuky. V takovém případě můžeme pracovní místo dítěte oddělit paravanem nebo zástěnou. Vyrábějí se i akustické paravany, které pomohou vytvořit tiší prostředí, pokud dítě ruší okolní zvuky. Pokud máme ve třídě žáka se zrakovým postižením, budeme se snažit upravit prostředí tak, aby se mohli pohybovat co nejvíc samostatně. Pro slabozraké žáky využíváme kontrastní barvy, můžeme použít barevnou pásku nebo nátěr. Když máme ve třídě žáka s poruchou autistického spektra, opět reagujeme hlavně na jeho individuální potřeby, protože symptomy se mohou u jednotlivých dětí velmi lišit. Některé děti potřebují jen drobné úpravy prostředí, například stálé pracovní místo. Jiné dítě bude potřebovat komplexní úpravu prostředí v souladu s principy strukturovaného učení. Abychom dětem s poruchami autistického spektra usnadnili orientaci v prostředí, můžeme využít pomůcky k vizualizaci a strukturalizaci prostoru a času. Struktura přispívá k pocitu jistoty a bezpečí. Tady vidíme příklady takových pomůcek. Denní režim pomáhá dítěti orientovat se v čase. Procesuální schémata pomáhají v nácviku sebeobsluhy. Vidíme schéma mytí rukou a čištění zubů. Na této fotce vidíme vizuálně oddělená pracovní místa u společného stolu. Je také dobré myslet na to, že děti s poruchou autistického spektra můžou být hypersenzitivní na světlo, barvu, dotyk nebo zvuky. Někdy i běžné zvuky, jako je skřípání židle, u hypersenzitivních dětí můžou vyvolat afekt. To někdy vyžaduje další úpravy prostředí. Inkluze se týká také dětí cizinců. V interiéru třídy může být něco, co symbolizuje země, ze kterých děti nebo jejich rodiny pocházejí. Líbí se mi třeba nápad Waldorfské školky, ve které maminky ušily dětem panenky z různých zemí, ze kterých pocházejí rodiny dětí, které do třídy chodí. Skrz tyto panenky se děti hravou formou seznamují se zeměmi, ze kterých pochází jejich spolužáci. Na závěr bych ráda řekla, že je velmi důležité, aby se ve třídě dobře cítili nejen žáci, ale i učitel. Proto doporučuji se při zařizování třídy zamyslet také nad tím, co potřebujeme my, učitelé, aby se nám ve třídě dobře vyučovalo.